Dobrý den, zdravím vás z dalšího rozhovoru Lukáše Papánka, tentokrát na téma Pokémoni na vysoké škole Pokémonové v Jihlavě. Dnešním mým hostem je Honza Zivčák a dnes nám tady poví o svém cvičení a svém postupu na, doufáme, mistrovství světa. Takže já bych vás chtěl přivítat, dobrý den. Dobrý den. Tak, moje první otázka by se určitě týkala toho, jak jste vlastně začal a jaký byl váš první Pokémon. Můj první Pokémon byl Pikachu, proč zrovna on, protože bagr neplave, no a prostě Pikachu se v něm topil, takže jsem mu zachránil a v té době jsme spolu. Tak jistě, já to chápu, to je prostě kamarádství na první prostě setkání, to je úplně jasný. Dobře, takže proč jste se vlastně rozhodl svého Pokémona cvičit zrovna na vysoké škole Pokémonové v Jihlavě? Já jsem dostal doporučení od mého dobrého kámoše Eše, který je vlastně jakoby nejlepší cvičitel Pokémonů. Ano, ano, tak o Ešovi jsme určitě slyšeli, že jo, o něm byl natočený i seriál kreslený a vlastně on vyhrál několik soutěží, já se přiznám, nevím úplně všechny takhle z hlavy, že jo, no toho bylo strašně moc. Ale tak pryč od Eše, zpátky k vám, tak mě by zajímalo, jestli se vám líbí vlastně na této škole a jestli vlastně poznáváte progresy svého Pokémona jakoby ve výcviku té na škole. Tak určitě jako ono, asi jo, no. Dobře, výborná odpověď. Tak a další otázka, vlastně jaký předmět podle vás nejvíce přispívá výcviku vašeho Pikachua? Nebo ještě jsem se vlastně zeptal, vy jste tady s Pikachuem, nebo vlastně máte jiného Pokémona tady na výcviku? Já jsem tady s Pikachu a to jste se ptal na tu předcházející otázku, vlastně co nejvíc jako přispívá, tak je to určitě elektrotechnika, protože elektrický obojek ve výcviku Pokémonu je opravdu velice, velice užitečný a dobrá věc. No. Jistě, jistě, těch tu máme dost. Tak chtěl bych se ještě zeptat, jak jste vlastně spokojen se stravou u nás tady v menze? Tak jako já asi jim všechno, nicméně prostě jako Pikachu si stěžoval, že se to nedá žrát. A váš Pikachu umí mluvit? Ne. Aha, dobře. Tak ještě teda bych se chtěl zeptat, jestli plánujete se svým Pokémonem vlastně soutěžit v těch turnajích, což jsem už zmínil na začátku rozhovoru, že by byl rád vlastně, když jsem vás tady takhle potkal, kdybyste se zúčastnil, tak mě by zajímalo, jestli vlastně to chystáte nebo ne? Tak pokud Pikachu projde úspěšně přípravou a potom se zapíše jakoby nějak dobře, tak určitě se chystám na mistrovství světa. Doufám, že nám v tom vlastně tady katedra sportu i pomůže. Dobře, tak vy jste zmínil katedru sportu, tak já, moje další otázka je určitě ke sportu, jestli vlastně Pikachu nějaký dělá? On dělá speciální pokémonový sport, vlastně hození kuličkou Pokémona a potom mimo jiné taky dělá fanfarpal. Jistě, fanfarpál je výborná hra, fandíme mu. A tak bych se zeptal, jako v pozici v tom fanfarpálu má, jako, co tam, za co tam hraje? Hraje jako mlátič, protože je fakt nabušený, takže jako na to se hodí asi nejvíc. Ano, ano, děkujeme. Tak toto byl rozhovor s Honzou Zivčákem a těšíme se na vás u příštího rozhovoru, kde bude cvičitel Pokémonu Bagr třeba, já nevím.